Tak schválně. Po očkování OZE ochranu obličej, úředníky mrzí, očkodnění ale nedostane, nemá nárok. Tohle je taková ta zpráva, mimochodem. To je ta absolutně nejlepší věc, co se může stát prostě správným antivaxerům. Jednoduše řečeno, prostě, jestli chcete podporovat nějakým způsobem dobře konspirační teorie a tak dále, tak nejlepší je, aby stát ty věci zase podělal pro změnu. Což mě se líbí, že jestli se na něco můžeme spolehnout vždycky, takže naše vláda tyhle ty věci krásně dokáže podělat. No, takže, co, tady, co teda, o co tady jde konkrétně? A zmiňují se tady v reportáži dva případy. Jedna je, jedna je Olga, Olga, paní Olga, která ochrnula, ochrnula, část obličeje po očkování. Podle všeho se to projevilo několik, několik dní po očkování, což mimochodem je jeden z, z přiznávaných potenciálně možných nežádoucích účinků. Ano, může se tohleto stát, je to, je to věc, o které víme, že se může dít. A ochrnutí části obličeje jsme zažívali vlastně, už v Izraeli byly tyhle věci reportované. A to, co se většinou dělo, je, že nějaký takovýhle ochrnutí nebo i otoky ustoupily většinou do dvou až sedmi dní, jestli se nemýlem. A, takže v tomhle případě, v případě a, si jako sedí, to, sedí to rozhodně na to, že bych nechtěl, nechtěl tady dělat jako, že dělat nějakého otravného super skeptika a říkat, hm, my nevíme, jestli to bylo přímo tím. Z největší pravděpodobností to pravděpodobně bylo tím. A, takže. v tomto případě myslím, myslím, si, že, myslím si, že to očkování mohlo tohleto způsobit, víme, že se to může dít a tak dále. Teďka problém, který tady je, je, že to půl roku u ní po tom očkování a stále má nějaké, nějaké části těchto problémů. Takže sice už odeznělo to úplně hlavní, to prostě, že, že skutečně nebyla schopna hýbat s těmi mimickými svaly, nebyla schopná pořádně zavřít oko, a část obličeje prostě jak skutečně nefungovalo, což chápu, že jako dělá problém i s mluvením, dělá to problém s konzumací jídla a tak dále. Máte prostě řadu, řadu těchto těch problémů. Nechci vůbec jako vědět, jak, jak musí být otravný. Ano, když se můžete zavřít, zavřít oko, můžete mít otevřený, může se poškodit, vysužit. Prostě máte, je to komplikovaný. Je to komplikovaný, je to rozhodně něco, co prostě, co prostě stíží vás život. No a teďka jde, jde o to, že my máme zákon ohledně očkování, který počítá s tím, že lidé budou, lidé, pokud budou poškození očkováním, budou moc být nějakým způsobem očkodněni. takže, takže máme prostě k tomuhle tomu zákon. Ovšem, ten největší problém, který tady máme, je, že, nebo největší problém, to, co je, to, co je na tom, to, co je na tom asi jako nej, nejkritičtější, je, že zvlášť závažné ublížení na zdraví. A že prostě formulace toho zákona je že vlastně očkodnění ale jde tam o nějaké jako závažné teda ublížení na zdraví. Což závažné ublížení na zdraví je no jako dost těžce naplnitelné. Co jako, už jenom kvůli tomu, že prostě my můžeme předpokládat a tady, aby bylo jasný. Já absolutně rozumím tomu, že je nutný se nějakým způsobem krýt jako pro, pro, stát nebo prostě pro výrobci těch, toho očkování. Protože my potřebujeme to očkování, aby bylo široce nasazený. A jde o to, že kdyby, kdyby jsme Kdybychom uvolnili prostě možnosti toho, aby odpovědnost nebral stát, ale brali ho ty, ty firmy očkovací, tak celý proces toho očkování by se dal strašně lehce zastavit jenom tím, že by prostě někdo řekl, hele, já jsem si třikrát kejchnul potom a prostě to je, to je špatný, já tohle to nechci a do té doby, než se to prostě vyšetří, tak by se mnoho věcí mohlo jako zasabotovat, zastavit a tak dále. Takže z toho důvodu tady stát právě přebírá část z zodpovědnosti. To, co je, ale... Takže takže my třeba nechceme, já jsem třeba měl bolest v rameni já jsem měl bolest v rameni, a protože jak jsem byl očkovaný prostě do, do ramene, tak můj nežádoucí účinek byl prostě taková jako tupá bolest, jako kdyby mi někdo, někdo, dal pořádně jako pěstí do ramene. A teďka já můžu říct, že jako člověk, který chodí o berlích, tak najednou jako to mi totálně zkomplikovalo život, protože najednou neschopnost prostě mobility a tak dále. Takže to znamená, že já bych měl dostat očkodní od státu kvůli tomu tomu závažnému poškození. Prostě jako protože jsem prostě 24 hodin nebyl schopný pořádně pohybu. Tak samozřejmě, to by bylo absolutně jako stupidní, kdybych něco takového žádal. Takže samozřejmě dává smysl, aby se stát nějakým způsobem kryl před tímhletím. Absolutně. Ale zároveň co je absolutně špatný, je, když někdo má závažnější věc a myslím si, že jako nějaká tupá bolest v rameni, anebo to, že budete mít třeba, já nevím, že, vás, že se osypete, protože jste měli prostě nějakou alergickou reakci lehčí, nebo jako lehčí, trochu těžší, ale ne, ne tak, že by to bylo jako něco extrémního, nebo prostě podobné věci, kdyby, kdyby měly končit jako jako žádosti na očkodnění, tak by to bylo Super komplikovaný. Proto je nutný, aby ta hranice byla docela vysoko. Myslím si, že částeční ochrnutí na, na dobu asi půl roku už docela splňuje to, co já bych viděl, jako, jako něco, co by mělo být braný v potaz. Takže co tím chci říct, tohle si už by pravděpodobně zasloužilo odškodnění, ačkoliv se nejednalo něco, co by v závažně ublížilo na zdraví. Jo, ale prostě už to komplikuje život delší dobu. Stejným způsobem, jako kdyby mě ta ruka bolela popravdě půl roku, tak v tu chvíli si myslím, že už by byl nějaký nárok na to odškodnění. Jo, prostě protože, protože, to, co bylo řečený, hele, pár dní vám nebude moc dobře, bude tam nějaký jako takovýhle problém, ale prostě půl roku je docela dost a už asi si myslím, že tam v tu chvíli jako ten nárok už nějaký jako existuje. To, co je ale problém, že se prostě, jak se zdá, tak ministerstvo zahraničí nebo prostě někdo, kdo tam geniálně o tomhle to rozhoduje, tak prostě usoudil, že je fakt jako skvělý nápad a tyhle to právě tady ženě, která má ochrnutý kus obličeje, nevyplatit. A teda nedatý žádný oškození přiznat. Což samozřejmě, každý, kdo má, kde dokáže jako seřadit tři mozkové buňky za sebe, tak jim musí dojít, že ve chvíli, kdy ona nebude očkodněna, tak to neskončí tím, že si řekne, a tak o co? Jako o nic nejde, ale že prostě tahle věc se dá perfektně medializovat, protože hromada lidí se snaží najít něco cokoliv špatného na tom očkování a cokoliv špatného na konání státu v rámci očkování, což zcela upřímně není špatné, špatná věc, co dělat. Jo, jakože rozhodně ne, nebudu kritizovat lidi, kteří prostě byli podělaný tady tím a chtějí si vymáhat, vymáhat, něco zpátky svoje. Takže jako dává perfektně smysl. Tady prostě paní Olga je tím poškozená, v žádném případě to není nic proti tomu. Ten problém je, že samozřejmě tohle to využije hromada lidí k tomu, aby argumentovala, že veškerý to očkování je super špatný a nikdo by se ho neměl nechat dát. Což je mnohem horší varianta, že jo, tady tohle, to tady už, je něco, s čím já osobně mám problém. No ale kdyby právě zareagovali tady na ministerstvu zdravotnictví tím, že by ji vyhověli v ty tý žádosti, prostě posoudili to a, protože oni to posoudili, posoudili to natolik, aby řekli, že ano, je to způsobený tím, ale my si nemyslíme, že je to takový průser. Co si zakra mysleli, že se stane? Samozřejmě, že se stane to, že že prostě s tímhletím půjde do televize. A co to akorát nakonec udělá? No to, že jsme měli tady milionový kampaně na to, aby jsme promovali očkování a jeho bezpečnost, tak najednou jsme vyhodili tyhle ty prachy v oknem prakticky. Protože to, že jsme celou dobu promovali jeho bezpečnost a očkování je stále bezpečný, tak najednou, když se něco podělá, což se samozřejmě může stát, jako, jako u jakéhokoliv zdravotního zákroku a podělalo se, tak prostě tohleto je použitý na to, že a, a stát se na vás vybodne, nesou žádnou odpovědnost, blablabla, bla, bla, takže absolutně skvělý. Prostě podělali prakticky tady tuhle celou bezpečnostní kampaň tím letím, protože prostě nejsou schopní jako dát někomu, někoho učkodný. Říkám, kdybych chtěl od škodný půl milionu, tak co to v tu chvíli je, jakože prostě půl milionu, když vezmete jako, jaký, jaký, má dopad to, že lidi se nechají očkovat. Protože to, že lidi se nechají očkovat, jeden pacient v nemocnici jako vyjde na půl milionu to, že někdo bude ležet prostě češce na, na, ventilátoru, jako to, tak to vyjde prostě, že tam bude několik dní a tuším, že to je 50 tisíc snad za den, nebo 60 tisíc za den. Jo, takže prostě za 8 dní vám udělá prostě půl milionu úplně v pohodě. Jo, takže v, tohle, v tuhle chvíli akorát to jako zase snížilo pro některé lidi šanci, že se půjdou očkovat, což ve finále prostě akorát to jako poškodí nás všechny. Takže jako super, skvělá věc. dále se tady, tady mluví ještě o případu uh, Zuzany. A paní Zuzana tam měla těžký anafaktický šok, byl jí podán adrenalin, strávila týden v nemocnici a nakonec se z toho dostala. Ta teda nežádala o ale prý se dá předpokládat, že by, že by mohla dostat, že tam, tam je to jako docela velký, velký teda velký ublížení na zdraví, nebo jako velký ublížení na zdraví, to, co je pro mě na tom jako docela, docela takový jako zvláštní pro mě osobně, že i když je tam samozřejmě ten těžký dopad a je, myslím si, že nějakým způsobem by měli být uh, odškodněný, tak třeba jako za mě, kdybych měl tenhle ten anafy, anafylaktický šok, tak pokud by mi byla poskytnutá adekvátní pomoc na tom místě, jo, to znamená, že bych prostě dostal ten adrenalin, byl převezen do nemocnice a tak dále, tak bych to asi jako nebral, že si nezbytně osobně zasloužím to očkodnění. A to je jenom jako, že jak já bych o tom uvažoval v tu chvíli. Neříkám, že to je správný způsob, jak o tom uvažovat. A to kvůli tomu, že bych si představoval, situaci, ve který jakože, že vlastně šel jsem do toho s tím rizikem. Jako věděl jsem, že to je potenciální riziko a všichni, co tam byli, udělali ty věci přesně podle toho rizika. To znamená, že mi byly poskytnuta přesně ta první pomoc, tak jak by měla být, tak bych to jako bral, že prostě, že no je to prostě loterie, že jo? Stejným způsobem, jako bych nežádal očkodnění, kdybych se nakazil covidem a následně a následně prostě skončil, skončil na jibce tak by to pro mě bylo jako, že jo, za předpokladu, že všichni ostatní udělali všechny ty věci tak, jak je měli udělat, tak to bylo prostě riziko, který jsme podstupoval, podstupoval prostě a vzal jsem to tak, jak to je. Ale říkám, je to, je to, i o tom, že se snažíme, nebo bychom se měli snažit víc vstříc těm lidem, kteří jsou těmhle těm poškozený právě kvůli tomu, abychom ještě více prodali tu bezpečnost toho očkování a více motivovali lidi na to očkování skutečně jít. Ale říkám tady si nemyslím, že to je elegantně zvládnutý a celý tenhle ten článek fakt akorát může perfektně přispět k tomu, aby plnil dále ty konspirační teorie.